Josef Březký byl dlouholetým pracovníkem městského úřadu a také členem fotbalového týmu Slavoj Popovice. Josef Březký pracoval na stavebním úřadu řadu let. Měl na starosti řadu staveb jako dozor z pohledu městského úřadu. On žil sportem, ale pro vesnici udělal taky dost. Že? On byl známý v celém okolí. Prostě Slovo Boban mělo svoji značku, byl kdekoliv. Na konci turnaje si odnesl pohár třeba Václav Kazda, který byl oceněn jako nejlepší brankář. Nejlepším hráčem byl vyhlášen Vratislav Hýča. Vítězem celého memoriálu se stal tým z Robous. Vítěz získal jako pohár za vítězství a ten velký pohár to je putovník, který vždycky připíšem titulek, který manča v tom ročníku byl. Na memoriál se přišla tradičně podívat i vdova po Josefu Březkém, která si klání nemůže nechat ujít.